степфордские панички. Zdravíčko dámy a vítám vás u další lekce, jak si co nejlépe zkrášlit svůj byteček, upéct si pár dobrot a uspokojit vašeho manželka, protože to je přeci v životě to nejdůležitější a hlavně s úsměvem to půjde nejlépe, že dámy? Ho, co to bylo? Ale už jsem zpátky, už jsem to zase já, takže čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na deb. A vítám vás u Stepfordské paničky 1975 versus 24 aneb z hororu komedii. Tak takhle by to nějak vypadalo, kdyby snad měli Stepfordské paničky natáčet na YouTube. Což teda asi těžko, protože Stepfordské paničky dokonalo sama. A celý náš příběh začíná už v roce 1972 v knižní verzi, který se striktně držela verze z roku 1975. Na první pohled stejný manželský pár, stejné město, SL, jiný příběh, jak se nakonec při konci ukáže. Fotografka Joanna Eberhardtová se svým manželem Walterem a dvěma dětma přijíždí do malého městečka Stepford, jasně jak jinak. Ale už první věc, která vás může při tom filmu zarazit, je ten hřbitov. A když byste jako měli spočítat všechny ženský, co jsou v tom městě, tak by vám vyšel stejný počet, řekněme, plácnu. No, kdybychom měli brát potaz to, že je tam prostě 200 baráků, v každém je jeden chlapa, jedna ženská, tak by vám to tím pádem logicky vyšlo 200 děleno dvěma, což by bylo 100, takže 100 ženských. A když byste teda počítali hroby na tom hrobě, tak by vám vyšlo taky z toho hrubu. Vyšlo by vám prostě stejné číslo, jako je počet těch ženských. Proč? No, zkuste přemýšlet, co pa v tom asi bude za záhadu, ale to pak na konci hezky zjistíte, proč se počet hrobů rovná počtu ženských ve městě. A to, že je něco v městě v nepořádku, to už se zdá Joanně jenom v tom, že všechny ženský jsou prostě až příliš moc dokonalý a ani vlastně nemají jiný život, než jenom uklízet, starat se o manželka a péct všelijaký ty dobroty, jak jste viděli před chvílí, jak má taková stepfordská panička asi víc něta vypadat. No. A už takový podezření naroste, když dojde u krámu k jakési nehodě. Jakési bouračce. Ženská, která sice to vypadá, že nejsou zkrátka mimo prostě otřesená z té nehody, tak mě to taky už začalo smrtět. Pořád opakuje,
dokola stejnou větu, že je to tak hloupé, že je to jenom hlava, že je vlastně v pořádku. A přitom jí vezou úplně neopoženou stranu, než je nemocnice. Je to tam sama právě Joanna říká, že nemocnice je neopoženou stranu, že tady něco nehraje. No. Co začíná být divný i pak její nejlepší kamarádce Bobby. A i tej druhej zrazavý ženský sakra, jak se to jsem tady kurde jmenu. Jo, Charmaine, ještě teďko jsem to zjišťovala, říkala jsem si, pamatuj si to zatracené to jméno. A to tam pak řekneš správně. No. Prostě je to zkrátka takový divný, že všechny ty ženský jsou najednou nějaký mechanický. Takže jediný tři, co jsou zatím v pořádku, ve svý normální kůži, jsou právě Joanna, Bobby a ta Charmaine. No. Jenže pak se v uvozovkách jednoho krásného dne stane to. Že je tam něco nějak s kanalizací, to už nevím, prostě jsem četla, o čem byla ta kniha, protože to jí fakt drželo, ale chlapi řekne, že je všechno v pořádku. No počkat, asi s vzduším, asi, počkat, jakože jsou asi voláme nějakým plynem, že by, jo, asi takhle nějak. Jenže ten chlap řekne, že je všechno v pořádku. A když pak teda ty její děti nějak zmizní, tak jde teda za Bobby, jenomže Bobby už se stala stepfordskou paničkou, což jí dojde hned, vzhledem tomu, že už tam mění takový ten chaos v té kuchyni, že je tam uklizeno, všechno pořád mele, že to jen je nejdůležitější, bla, a pak prostě šok. Pak tady začne šílet, ježišmarina, Voltre, musíme zmizet. Teď si myslím, že se zcela úplně zbláznila a taky teda pošla za nějakou psychiatričku. Pozor na to. Ne, počkat. Ty děti vlastně ještě předtím nehledala. To bylo až pak potom. Jo, teda počkat, aby jsme si ulecili. Nejdřív jí teda ten její manžel Walter pošle tej psychiatry. Jo, psychiatričce, dobrý. Já vím, že psychiatr, tak bych pomohl nevěděl, jak je to v té ženské variantě. A pak. Je tam taková ta věta, přišla se za mnou si promluvit, a vy se mnou nemluvíte. Ale to pak jsem takový jako, já si myslím, že takový člověk pak už nejde normálně. Já si myslím, že ta ženská byla nejspíš taky robotka. No, robotka, zase tak uvozovka. Spíš vlastně je oživená figurina, protože tenkrát v 70. se ještě nemohli nějak tak tu techniku nějak tak správně udělat. Takže ten film spíš takový větší Bčko než nějaký Ačko. Potom, co se teda vrátí od té psychiatrčky, tak děti nikde. Jo, protože jsou u kamarádů, jenomže. Nebo teda pak umlátí, jakože z toho žena pak v panství. Prostě tam, jak se schází ty stepfordský manželství, ty chlapy od těch ženských, tak tam, že ty děti jsou. Jenomže vzhledem tomu, že on už je dávno stepfordským manželkem, tak už právě tam poslal jenom, aby ji vehnal do pasti. A nejdřív teda tak Bobby, jestli něco neví, ale tam pak zjistí, že je stepfordská panička, že Bobby stepfordská panička, tak zase zmizí. A jde tím pádem do toho panství. Jenomže. Tam pak začíná takový to, mami, jako pomoc. No, to tam je. Ale z toho gramofonu, teda megafonu. Megafonu, prdlajs, to sakra, jak se to jmenuje. Magneťák, no, ježiš, tak dobrý. A prostě jí ty děti vlastně nalákají ten chlap do pasti, pak ji začne unit po tom baráku. A tím pádem ji vžene do té jediné volné místnosti, kde už je ovšem připravená lepší verze Joanny. No, a v tu chvíli nemá kam utéct. Za dveřma stojí chlap, teda ve dveřích. V pokoji je ta druhá Joanna, která už si tady na ní něco chystá. A to uvidíte za chvíli, jak to celý dopadlo. Nebo možná ne, podle toho, jestli tam jsou ty autorský práva, když tak ne.
Lord. Takže teď jste možná následně viděli, nebo možná neviděli tu scénku, jak už ji prostě uškrtil. No. A tím pádem už to vůbec není ta pravá Joana, a už je to jenom nějaká oživená figurína, která sice vypadá jako ona, ale přitom to už ona dávno vůbec není. A pravá Joana už je někde na tom hrobu, jako řekněme stá první ženská. A říkám, to bude tak, to jsem tak vzal od oku podle té naší vesnice. Jo, a neříkám tu naší vesnice proto, když nevíte, že jsem se změčit a nemusím to ani říkat, protože nikdo stejně neví, kde to je. Neříkám to jako nějakým seriálu tureckým. Erkenčikuš, hraň ptáče, ježiš, co to sem taháš, ty blbko. A ještě ty chytráci to neumí přeložit, protože neumí turecky. Já taky ne, náhodou to jim, ale pryč, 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 pryč. To jsme šli až moc dopředu a veliký skup a úplně o něčem jiném jsem začal mluvit. Tak už víte, proč se počet hrobů rovná počtu ženských ve městě. Protože to už dávno jsou ty pravý ženský, ty pravý zamordovali a nahradili je těma figurínama. Tak vidíte, zamordovali. To už bylo prostě, říkám, horor tenkrát. A ne, že si to tady tradada, blablabla, všechno se vyřeší a bude. Nic se nevyřešilo a evidentně to Joana schytala. Teď se přešouvneme skoro o 30 let později, do roku 2004. Jde to tentokrát vzajíc zcela jinýho konce. A udělali z toho komedii. Podíváme se na verzi s Nicole Kidman, Glenn Close a taky samozřejmě je jasný, že tam musí být taky nějaká židovská komička, kdo jiný než Bette Midler. Takže už i to bude dost šílená věc. A teďko příběh začíná krapet jinak. Joana už po těch letech není fotografka, ale pracuje prostě v televizi a vymýšlí nějaký ty pořady, co budou. Jasně, rivalita, prostě souboj polevý, starý jako sám čas, co tam je zrovna řečený. No, jenomže u ní dají padáka z těch jejich nápadů. Tak se z toho nervově zhroutí. A její manžel kvůli tomu taky odchází z té práce. A vzhledem tomu, že se chtí nějak uklidnit, začít nový život, tak se přestěhoval do Stepfordu. Zase Stepford, to už víme, co to je. A teďko říkám, žádný strachy, žádný vražde už nedojde. Říkám, je to komedie, takže žádná vražda. Co pak by to bylo za komedii, když by došlo k vražde, ne? No. A zase, ženský jsou tam až příliš dokonalý, což zase tady něco smrdí. Ovšem. Pak se zase opět lidi začnou měnit. Ze spisovatelky s tvůrčím chaosem zase opět z Bette Midler se stává šílená hospodinka a 5000 zortíků je podle nich jenom 5000 zortíků. Zase o domácnosti a o manželka a o nic jiného jim vlastně nejde. Tak zase šok. Prejde přece o tvojí tkyn, prej ano, máš pravdu. O mojí kuchařku a pak ne, úplně takový šen, prostě Nicole Kidman v tom vidět, jak už prostě šílenost, zase. Dobře zahratý, jak já na začátku, ne? Jo, to byl teda herecký výkon, prostě jako něco. No, a přijde na to úplně jinak komickým způsobem, než jenom nějakou bouračkou u krámu.
zase pro jistotu to radši barvitě popíšu, kdyby náhodou prostě mi to zase autorský práva nepovedli. Říkám, já už fakt nevím, co si dovolit můžu a co si dovolit nemůžu, ono to člověka úplně mate. Hlavně, že tam můžu dát ukázku ze Simpsonu, jako v tom videu pozor na e-shopy, nebo jak se to jmenovalo. Ale že tam nemůžu dát hudbu, no to je teda dílo. No jít dál. Celý se to vlastně stalo na té Stanfordské pouti. Já mám řekla Stanford, to je nějaká univerzita, ne? No, a ona se tam teda začne točit. Říkám, to se pak potrháte. Ale potrháte se už i tak jako tak. A pak se tam teda začne točit jako Káša. A pak jipiká jej. A pak dusidl. A pak to se vrákne tady. A pak úplně šílenost prostě. A pak, co to je? Prej, ty jsi tam přímo znášela. Jo, jasně, byla asi evidentně nalitá. Prej, je to blondýna. A teď mě tady zase nedělí autorský práva z toho, že si tady už zase dovolit vůbec nic říct? Doufám, že se to povolí. Prosím, doufám, že to vyjde. A teď vím, že to vyšlo. Nebo nevyšlo. Zase, kdo to má v tu chvíli tušit dopředu? A jak má potom mluvit, když jako v tu chvíli už to tam vlastně je, když se na to koukáte. A přitom je zároveň... Sakra, bylo se to hrozně těžko říká. Nebudeme řešit, co je, nebo co jsem nevěděla dopředu. Prostě, teď to víte jasně, jestli to tam je, nebo není. A předtím jsem to zkrátka nevěděla, no, co tady budeme s tím. Dělat členosti. Teda Joanna na kompu zjistí nějaký to, že prostě, jako by těm ženským by nemůže. A přitom to byly nějaký chytrý ženský, právničky, letušky, soudkyně, nějaký vědkyně. Tak jak to, že se najednou chovají takhle? To mi taky vysvětlete tohle z toho. A pak teda přijdou s Voltrem na takový plán, že by ze sebe tu robotku mohla jenom udělat jako, aby se nějak tak k ním víc dostal, víš, o co tady jde. Ona teda odvede pozornost tím, že začne prostě dělat Stanfordskou paničku, což se teda Mikeovi zalíbí, juchu, máme další volavku takzvaně. A jak je tam ta hlavní ženská, ta Claire, tak ona prostě chtěla mít dokonalý město, dokonalý ženský, všechno prostě dokonalý. A víte co? Dokonalost to nejde. Dokonalost je právě v tom, jak je každý jiný, jak je prostě člověk nedokoná, jak máme každý svoje chyby, který je kdy ovšem nechceme přiznat. Ale říkám, každý máme chyby. I já. Teď momentálně nevím jakou. Jo, vím jakou. Že jsem moc brklá, chci mít všechno rychle a pak to udělám blbě. Ano, že ano, paní mistrová by mohla povídat. No tak, to jsem odbože. Ale aspoň jsem přiznala svoji chybu. O to nějak tak šlo v tu chvíli. A Walter teda hodí všechny ty ženský do spinného chodu, dá jim pryč ty čipy a bude pryč ideální ženská, zase to budou už ty chytrý vědkyně a pak všechny, co mám na sobě, kde to jsem a co tady vlastně dělám. No, přesně. Takže všechno se to vrátí v pohodě, spinný chod, ženský jsou zase normální. No a takhle to vlastně celý končí. Takže říkám, zase mi to dalo hrozně velký úsilí to vůbec celý dokopat do konce, ale i když nám třeba nepovolili možná ty videa, zase v tu chvíli jsem netušila, ono je to tak těžký říkat dopředu,
Tak doufám, že jste vám zpříjemnila nějak ten den, že jste si to užili. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.